Pro mnohé žáky a studenty je ve škole téma národního obrození pouze nudným výčtem autorů, jejich děl a letopočtů. Česká influencerka, propagátorka literatury a autorka knihy Průvodce literární hysterii 19. století Karolína Zoe Meixnerová však při dalším listování přesvědčila přítomné diváky o opaku. Já jsem obrovskou faninkou listování, já jsem viděla dvě představení Ve své knize zbavila Tyla, Vrchlického, Němcovou či Máchu nudných nálepek a popsala jejich životy tak, jak skutečně proběhly. Její láskou k tomuto období se můžete nakazit také na jejím instagramovém účtu Co je Zoe. Musíme se o balanc mezi jedovatou pomluvou a užitečnou doplňující informací. Mezi generalizací a zjednodušenými dějinami. Já jsem byla úplně normální středoškolák, který nenáviděl národní obrození, jako každý, podle mě. A pak jsem na vysoké škole se mi stalo to uvědomění, že to vlastně byly úplně normální, obyčejní lidé, kteří měli mezi sebou ty různé vztahy. A začala jsem to lépe chápat a myslím, že když to člověk vypráví v tom kontextu jako příběh, tak se k tomu dá najít ta láska a začala jsem se tomu věnovat. Prosím vás, kdyby to bylo na někoho moc, tak já nevím, tak začněte stén a... Meixnerové v hodinovém představení zdatně sekundoval herec Pavel Oubram. Až mě budete zase potřebovat, napište na oblohu. Společně představili velikány našich literárních dějin občas v nepříliš lichotivých příbězích. Ani jim se totiž nevyhnuly bouřlivé vztahy, intriky, pomluvy či nešťastné životní příběhy. Počkejte, co si tam jako projektujete do toho kladiva? To je opravdu jako toho nového kladivo, Mjolnir. Ale to bylo obrovský kladivo, ano, to přesně si projektujete. Kdo patří mezi oblíbence Meixnerové z tohoto období? Tak nejoblíbenější je určitě Karel Havlíček Borovský, i když se mi to docela jako mění, ale myslím, že o něm je potřeba stále mluvit, že byl velmi aktuální. A koho nejmíň, no z těch osobností, kterým se nejvíc věnuji, tak možná Josef Kajetán Tyl, ale to neznamená, že bych ho neměla ráda, jenom jsme si asi nejméně blízký, bychom si byli.